Vydal jsem se na menší lesní rybníček. Tuto variantu volím párkrát do sezóny, kdy si chci odpočnout od svazových vod, které jsou v dnešních letech přeplněny rybáři. Tady na této vodě si užiju klidu dostatečně. Je tady krásná příroda s okolními lesy, je to rybníček situován v údolí a chytal jsem tu před týdnem, kdy jsem zjistil, že mám osvědčenou taktiku v partikulové složce krmení. Přidávám do toho pár kuliček z kopek skvidu, přeliju to sirupem a tento rybník znám velmi dobře, protože jsme na něm začínali chytat v našich počátcích kapražiny. Je tu podél jednoho břehu koryto potoka, ve kterém se ryby viditelně zdržují, a dnes budu chytat, abych měl jistotu nezamotané montáže a aby mi všechno sedělo jak má, včetně krmení, tak budu montáže pokládat podél břehu a následně zanášet do rohu, do stojanů, aby lovné nebo krmné místo mělo klid pro ryby a snad se nám povede i nějaký ten kapřík. No. Na začátek této noční výpravy se povedl po necelých 2 hodinách menší šupináč, okolo 2,5 kg, ale každopádně je to dobrý začátek a dobrá naděje na předešlou nebo na nadcházející noc. Setmělo se nám a zase asi po 20 minutách od zanesení nástrahy byl na konci souboje tento lísec konečně, protože předchozí ryby byly ze 100% šupináči. Opět není nějak významně velký, ale z této vody je každá ryba potěšením a jeho zase zlaté zbarvení je pro tuto vodu velmi typické. Tak uvidíme, co přinese celá noc.
po neočekávaně neúspěšné noci se krátce po rozednění rozjel pravý prut, který jsem předělal taktiku. Změnil jsem Sweet Corn za Skopex Squid 15+12 a asi po 45 minutách krásný záběr a ještě hezčí souboj s touto místní už hezčí rybou. Tohle už je jeden z těch větších. Nejsou tu žádní giganti, ale prostě ryby to vynahrazují svou bojovností. Asi po další hodině od předchozího šupináče přišel zase podobná sorta, jeden z těch větších, opět Skopex Squid a uvidíme, co přinese zbytek, nebudeme tu ještě asi 6-7 hodinek, takže se těšíme, co se ukáže dál na podložce. Už jsem pomalu dával zbytek věcí do auta, už jsem se chystal k odjezdu a přišel tento sice nejmenší kapr výpravy, ale potěšil mě, že symbolicky zakončil tuto jednoční výpravu na mé oblíbené srdcové vodě.